Zdravíčko, v minulém díle jsem si dělal tuhle mop-trapku a velmi záhy jsem zjistil, že má problémy. Za prvé, tohle je výtěžek za půl hodiny, přesně 30 minut, stopováno. Takže stát tu přes noc, tak se to nevejde. Do té je dobře sice, že to sype docela, ale samozřejmě jo, potřebuji větší kapacity. A další věc je, že hned záhy po té, co jsem to spustil, se odsud začalo ozývat vybuchování creeperů. A když jsem vlezu, tak tady chybí běžící pás. Dal jsem si náhradní lizal. Běžící pás. Takže tipuju, že tady vybuchují creepři, ničí pás. Ovšem je divné, že nezničí cobblestone. Já jsem myslel, že creeper cobblestone odstřelí jeden pod sebou, ale odstřelí. Nebo je rozdíl mezi hladkým kamenem a cobblestonem, protože v jeskyni, když creeper vybuchne na kameni normálním hladkem, tak udělá díru pod sebe. Tady, pokud to vybuchujou, tak nějak slabě. Dokonce ani tu bednu nezničí, což je mi divné. Moje teorie je, že ta bedna je zabíjí takovým nějakým způsobem, že oni si myslí, že to je hráč. Že ji berou jako hráče, to znamená zasičí a vybuchnou, protože jsou blízko hráče. Nebo nevím, nebo nechápu. Takže abych odhalil příčinu, tak si vyrobím to, co jsem zmínil minule, totiž to sklo, které nepropouští světlo. Aby bylo vidět dovnitř, co se tady děje. Takže jdeme vyrábět sklo. Bedny odsud už jsem si přenosil dovnitř, do Akropolisu. Ještě teda je v tom značný zmatek a halabala jsem je tam naskládal, ale už si to začínám trošku třídit. Ale tedy to sklo, o kterém je řeč, je to nějaký glass, já vždycky nevím, jak se to jmenuje. Musím ho najít, myslím, že to bude ono tady, Dark Glass, Extra Utilities. Když se na něj podíváme, tak on potřebuje thickened glass a mezi něj Blackout Curtains. Blackout Curtains je 6 vln a vyrobí jich to 12. Na jedno sklo potřebuju už, ne, aha, to vyrobí 5 skel dokonce. Takže teoreticky z těch 12 vyrobím 12 skel nejméně. Já mám tu stěnu nějakých, hádám, takových 9x4, tak řekněme 10x5, že bych jich potřeboval 50, vyrobím jich 12, takže 5x, takže 5 várek toho skla. Vlny mám teď spousty, akorát ne tady, ale někde tu mám i vlnu určitě. Jo, tady si myslím, padá z mobu. Můžu ji celkem vybrat bez obav. Takže 6x vlna. Jo. Takže jich mám 12, 24, 36, 60. To by mělo stačit snad. Ono nemusí to být prosklené celé to okýnko, já tam potřebuji vidět jenom trošku, že jo, stejně. Blackout Curtains mají mimochodem zajímavou vlastnost, proto se z nich taky dělá to sklo, že například, když to tady teďka takhle, to jsou jakože závěsy, blackoutové, to znamená zatemňovací závěsy. To bude asi, ojojoj, trošku složitější tady trefit, tak. Je to závěs, přes který se dá projít, normálně, hráč i mobové projdou, ale neprojde přes to světlo, nepropouští světlo. Hodí se to třeba, když děláte mob trapku, která má dole díru, ze které oni padají dolů a mají se zabíjet dole, tak aby vám tou dírou dovnitř nepronikalo světlo, tak to můžete vyskládat tady tím, ono to jde i dávat i vodorovně, jo, takhle to vlastně bude v té díře vypadat. A přestože v tom jsou díry a dá se tím propadnout, což chcete, aby tam ti mobové propadávali, tak tím neprojde světlo. Takže tím se dá utěsnit mob trapka například. No a z toho pak se vyrábí tedy to sklo, protože se využívá tady ta vlastnost světelné nepropustnosti. Takže se podíváme dále. Takže to bych měl a teď potřebuji thickened glass. A thickened glass se dělá tak, že se smeltí sandy glass, což jsou dvě skla a dva písky a vznikne ten sandy glass. A vyrobí mi to z jednoho jedno. Já jich potřebuji 5x5. Když jich chci, teda jsem říkal asi 50, tak budu muset vyrobit 50 těch glásů.
A to jsem říkal, že 2 skla a 2 recendy. Takže 50 skel a teda recend, a libovolný sen. Takže 50 skel a 50 písků. Což si myslím, že asi jen tak nemám. Takže to budu ještě vyrábět. A možná mám, našel jsem 44 skla a stek písku a myslím si, že ještě někde tu nějaké sklo bude. Můžem si ukázat, když tu dám dvojklik, tak tu můžu napsat, co hledám. Jo, teď tam bylo napsané glas. A ono mi to ve všech inventářech, do kterých se podívám, pokud tam je něco, co má v názvu glas, tak mi to rozsvítí to políčko. A takže tady máme glas. Dobrý, takže mám vše. Zase dvojklik, zmizí to žluté oramování a mám to. Tak, takže dobře. Smol nějak sandy, využiju tady toho, jestli mi to nabídne vyrobit, vyrobím. Tak, sandy glas, takže zhruba 50 jich potřebuju. Vyjde to, ještě můžu. Ubývá mi písku i skla 40, 44, 48, 52. Tak, 52 písku, 60 a to se jmenovalo nějaký black glass. Takže když tu dám glass, tak mi to crafting nenabídne, protože já musím teprve přepálit ten sandy glass, aby mi z toho vzniklo, jasně, aby mi z toho vznikl ten oný. Takže to zkusíme nějak rozdělit, aby se to, kolik mám těch pecí, 2 až 5. Takže když si to tu trošku rozdělíme aspoň na 4 hromádky po 13, tak stejně nemám uhlí tam nachystané. Taky bych to mohl pálit výhodně v té v tomhle v bedně, do které bych dal ten pálící upgrade. Nevím, jestli už jsme se o něm zmiňovali, asi jo, to pak pálí zdarma, protože to nepotřebuje uhlí. Tak teďka kde mám uhlí? Teď tu byl, myslím, že by mohl být někde na konci. Obsidian. Takže tam nasypu nějaké uhlí. Já jsem říkal, že to je po 13, co? To je zrovna takové blbé číslo. Tak já bych mohl využít ještě i těch mikropeletek. Fuel pellet. Takže jich tu dáme asi 24 a ještě si nějaké vyrobíme. Aha, už ne. Teď mám, naštěstí mám nějaký recept, výborně. Poprvé to vidím, že to funguje. Je tu mod, který v případě, že existují, že ten týž recept dává více výsledků, tak vám nabídne, že si můžete zvolit, co vlastně chcete. Jeden mod, Galacticraft, přidává Fragmented Carbon a Progressive Automation přidává Fuel Pellet. A pro oba dva je recept ten, že dáte koul jenom do craftingu. Takže kdybych tu neměl ten mod, tak se k jednomu z těch receptů nedostanu. Nabídne mi to jenom ten jeden výsledek a ten druhý nemůžu. Naštěstí, takže to vyšlo dobře. Aha, a on to ještě to nejde takhle, to budu muset po každém přepínat, jo? No, tak to není zas taková výhra. Tak se tak dívám. Aha, nebo to možná jenom ukazuje špatně, co? Ne, neukazuje, přestože tam svítí ta dvojka a musím dvojkliknout, no, má to ještě své mouchy. Šup, takže šetřím a zdržuju. Tady není nic, dá se s tím, nedá se s tím topit. Co se s tím dá? Dáme U, usage, k čemu se dá syntetizovat metan. A to je tak všechno, evidentně z fragmentovaného karbonu. No, dobrá. Tak, takže už se to peče, 8 skel, 8 skel, thicknet glass, pečeme dále, kam si dám to uhlí, někam k uhlí obecně, no, takhle, můžu vrátit ty vlny někam. Tak i ty skla, skládám, byl jsem těžit, docela jsem zase se trošku zásobil těmi oréčkami. Tohle je ještě taky, co napadalo z té mob trapky, ale to jsem z ní vyndal a pak jsem teda tu půl hodinu měřil, protože když jsem viděl právě kolik tam toho je za jakou chvilku, já jsem tam postával asi hodinku
a bylo tam toho tolik, že teda jsem pak si stopnul tu půl hodinu. Tady jsou nějaké skla, tak tady je dáme. Tak, tady už to dojelo dokonce. Dokonce to dojelo. Tak, co mi hodíš teď, když už mám ty správné? Dark Glass, výborné. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35 a kousek, ne? Jo, 35 mi jich to dá ještě. 40, tak. Square Glass, Tak co, ještě kousek. Mám 40, to bude nakonec asi stejně stačit, ale... Ještě jeden. Tak a tak, dobře. Takže ještě 5. Hotovo. Takže mám 50 dark glassů. Tady ty zbytky můžu vyhodit zatím. Blackout nebudu chtít propadávat, zatím ne. Tak. Takže takhle a desek trapce. Já když se tam teleportnu, tak mám blbě, že mám uvnitř trapky ten bod. Takže se stejně chci ale tady dát sklo, takže to můžu celé rozflákat. Zdá se, že nás naš... Já nemám, uf, to bylo těsně, já nejsem netopír totiž. Mala mě vyfoukl ventilátor ven. Už bych letěl dolů. Myslím, že bych se nestihl za letu přeměnit. Tak. A můžeme si ukázat, že dám F7, jo, ty tady prosvítá světlo, je to jenom žluté, to znamená, že je tam tma na mobi jenom v noci. A až tam dám to sklo, tak uvidíme. Tak. Všecko to tu vyvalím teda. To by mělo být, to je dokonce výška jenom 3, já jsem myslel, že to má výšku 4. Ježišmarja, teda vlítá. Tak. A sledujte, co budou dělat ty ukazatele. Mělo by to fungovat, že to zatemní. Ještě si tam nechám průchod. Já jsem si nevzal pás, že? Ale nevadí. Mně teď jde jenom o to sledovat. Myslím, že se ty skla pak dají rozbíjet i normálním krupáčem bez ksiltače. A tak co, bude tma? No nebude tma, protože jsem ještě tady tapec prosvítá, takže ještě i když tu zavřu klik, jo, takže uvnitř vidím dovnitř a přitom je tam tma. Tak, no a teď teda se vzdálím a zkusíme se podívat, co tam vymýšlejí creepři. A jak to tam vůbec teda funguje. Takhle to tam funguje pěkně. No. Ono totiž té bedně docela trvá, než je pozabíjí. Ona musí na několikrát, když jsem, myslím, byl blízko, no ten je v brnění a ten bude trvat asi ještě nejdýl. Tak, takže čekáme na creepera, podle mě. Další věc, mohl bych celou tu podlahu udělat z pásu, nemusel bych řešit, že jo, ventilátory. Ale průsvěd je v tom, že na těch pásech se nemůžou spawnovat mobové. Přestože když dám F7, tak na tom páse to nakreslí ty křížky, že jako tam by mohli. A většinou je to dost inteligentní, že to opravdu ukazuje místa, že to zohledňuje i různé jiné faktory, než jenom samotné světlo. Proto jestli se tam může něco objevit, tak u těch pásů to ukazuje. A už je tam creeper, tak ukáž, vybuchneš. Další varianta je, že se tam nějak hádají ti potvoří, no teď nic, že se tam nějak hádají a creeper se naštve a vybuchne, ale nevím. Takže jenom z pásu to nejde, to by tam vlastně neměli kde se spawnovat. Další ještě připomínka je, že by to šlo snadno zvyšovat výkon. Asi by se mi líbilo nahoru. Další patro se udělá, v podstatě stejné, zase z ventilátory, ale místo toho jezdícího pásu bych tam dal jenom díru, kterou by vlastně propadávali tady do toho patra, kde už by propadávali nad jezdící pás, protože zase nic, takže oni vybuchují jenom za nějakých okolností. Ještě je možnost, že z nich vypadává totiž, díky tomu, že je tu pneumatic craft,
tak z jinak docela výkon, jakože produkuje to docela slušně ty potvory. Je tu pneumatikrát, což znamená, že z creeperu, když ho zabijete, tak asi ne vždycky, ale občas vypadne semínko creeper kitky, creeper plant. A pokud jí to semínko nestihne rychle nasát, ta bedna, no, teď k tomu došlo. Ha. A ne, pořád nevím proč. Pokud to nestihne nasát ta bedna, tak to semínko zakoření a když jakoby vykvete, tak vybuchne, si myslím, tak nějak to funguje. Já se tam zkusím podívat víc z boku, abych viděl, co se děje před tou bednou. Jestli tam právě ty semínka, nebo jak to tam. Tyjo, to je fakt ale výkon. Mám to teď dobře asi postavené. I když jsem mýval stejně, na zapleji třeba mám taky stejně postavenou trapku nahoře, daleko od všeho a tak dále, tak mám pocit, že takovýhle výkon teda nemá. Jo, ale je to tak, teda bouchají tam creepři. Jednou z možností, ono zatím to nevadí, ono to, jak je vidět, nezničí to bednu, ani to nezničí teda ten kobl, zničí to akorát ten dopravní pás, ale už teď, jak se zdá, ten pás to má právě dosah, myslím, 3, ta bedna, takže vlastně ten dopravní pás je nechá akorát na okraji toho dosahu, kam ta bedna dosáhne, takže mi to nevadí, ta mobtrapka vlastně funguje. To není, jo, že by to dělalo nefunkční, ale je to prostě, není to ono. Není to podle plánu, jak to mělo fungovat. Bouchají tam a já nevím proč. O, čarodějky. Jo, teď je vidět, jak z nich spadla ta, protože ono je to zabíjí prostě postupně. Ono to do nich seká. A ne, teď zdechli všichni na nás. Tak nevím, nevím. Není to podle plánu. A to teda nemohu dopustit, ale asi to tak nechám, no. Produkuje to, itemy to produkuje, věci, takže jo, teď pás ho odveze těsně vlastně na tu kostku za pásem. Ta je 3 kostky od bedny, takže tam už ta bedna dosáhne. Teď zase, aha. A dokonce, pojďme. Jak se jim to říká, endermeni. Dejte perly. No, výborné, výborné. Produkce jede slušně. Takže, nevím, takže vybuchuje creeper evidentně nějak sám od sebe. A teda nevím proč. Teď je tam víc a nic. A jenom někdy. Ale rostlinky to nejsou. To už teda jsem viděl, že tam rostlinka nebyla, trefí do toho pavouka nahoře, dosáhne to nahoru, to má jenom kostku nahoru a kostku dolů, takže ten už je asi, teď ho to zabije, pavouk je mimo nebezpečí, teďka, když je nahoře. Kdyby stál na té bedně, nebo jenom jakoby o jednu kostku a ne o 3, tak by ho to ještě dostalo, ale on stejně nakonec leze samozřejmě a zabije ho to, to je jako jedno, ale zavazí tam a zpomaluje výkon. Dobrá, takže to jsem nějak nevyřešil, nevím. Doufám v nějaký tip od vás, proč takhle creepři vybuchujou. Do budoucna si vyměním bednu za jiný vraždící přístroj možná a zase no. Za jiný vraždící přístroj a možná na něj tak nebudou reagovat. Myslím si, že to je nějaká reakce na tu bednu. Ale ani nezasíčí a nenafoukne se, že jo. Ta animace vypadá jinak, on se tak zatřepe a tak dále. To taky neudělá, on bouchne prostě na místě. Zvláštní. Dobrá. Takže to by fungovalo. Vidím teďka do trapky a zároveň je v ní tma. Pojďte čaročky, pojďte. No. Schválně teďka teda, když to rozfláknu. Spadlo mi to dolů, co? Nebo to vsákla to bedna. Jo, tady je vidět ten creeper plant z pneumatic craftu, že z těch creeperů padají semínka, ale ty to taky nejsou. A už tu je enderperla a tak dále. No a teď teda bychom mohli, no dívám se 22 minut, tak nemohli, necháme to tak, jenom teda to bude dneska o tom skle. A hned asi natočím další díl, který bude o trubkách a uděláme si tu systém pro odvádění těch předmětů, aby se mi nezaplnila ta bedna tak rychle. Takže se mějte a nashledanou za chvilku.
We'll be right back.